Dobrý den. Ahoj všem, já tady kontroluju, že se nám to už spouští. Dneska jsem tady na dalším živém rozhovoru, abych se představila pro ty, kteří to třeba uvidějí později a neznají mě. Já se jmenuji Martina Chomátová a dělím se, už by to mělo začít a tady mi to pořád neukazuje, tak snad to funguje. Ale jedeme tam. Jo, už jedeme, dobrý. Tak, dělím se o téma takový životní dospělácký hravosti. Napsala jsem na to téma dvě knížky, jedna je pro malé děti a baví mě všímavost, yoga a Wim Hof metoda a vůbec takový nějaký objevování sebe sama, projevování své autenticity, v čem tkví naše spokojenost a radost a hravost, právě tomu takhle věřím. A poslední dobou mě baví vyspovídat i ženy, další ženy kolem sebe na téma, spíš takový ženský témata, který bývají hodně, hodně udupaný tím výkonovým mužským světem. A tak jsem ráda, že dneska můžu vyspovídat tady moji dlouholetou kamarádku Míšu. Dlouho jsme se teď neviděli a právě jsem ráda, že se konečně po dlouhé době vidíme, že máme tady tu příležitost. Míša Pospíšilová, už jsem tady na ní dohledala, abyste věděli, jak se jmenuje. Míšu znám už opravdu docela dlouho, fakt jsem se snažila přijít na to, jak vlastně dlouho, asi třeba někdy od 20 let nebo takhle něco, takže to už bude nějaký, nevím, nebudu to počítat, se na to nejsem. Každopádně, Míška je teďkon maminkou dvou kluků, je lektorka Pilates a metody pánevního dna. To mě pak vlastně zajímá, jak se ta metoda speciálně jmenuje. A má za sebou první porod, který byl docela náročný, když mi to tehdy popisovala, tak to bylo skoro jak z hororu. A já jsem seděla na míči a chtěla jsem jí pak říct, až domluví, že jsem teda taky těhotná. A tady bych chtěla říct jednu věc, ještě na úvod, že pro ty, který ten porod čeká a třeba tady vyslechnete Míši sdílení nebo jakýkoliv naše věci, který ve vás vyvolá nějaký strach, že se na spoustu kurzech se říká, Ježíš, neposlouchejte tady ty negativní zkušenosti a takhle. Já to vnímám trochu jinak, že jestli to s váma začne nějak rezonovat, tak je docela na čas se s tím začít pracovat, s tím strachem a nemusí to tak být. Já jsem si vyslechla Míšin příběh a moje tři porody byly krásný. Takže to nemusí být, že budete zakletý, když si tady poslechnete naše povídání. To je jenom tak na úvod. A takže, Míško, chtěla by ses nějak ještě dopředstavit, prosím tě, a jak se ta metoda, jak se tomu říká, to, co ty sdílíš, o co se dělíš? Tak dobrý den, já všechny zdravím. Martě mě krásně představila, já děkuju za pozvání. A tahle metoda se jmenuje 3x3. Když bych ji měla tak ve stručnosti představit, tak ji vymyslela Renata Sahany-Skálová a mně přijde báječná v té komplexnosti. Jo, já když jsem studovala fyzioterapii, tak tam bylo jasně zaměřený prostě na svaly, takže to v tom těle je poskládaný a nazdar. A vlastně po tom mým prvním porodu, který si také představila dramaticky, ale on byl dramatický, tak... No možná nám to zkus říct, prosím tě, jak to jako probíhalo, nebo jak si to prostě vnímala. Protože může být víc žen, který to třeba takhle prožilo a ty sama si včera, když jsme se bavili, jak jsi říkala, že se o tom moc nemluví, tak prostě nějak, jenom jako ve stručnosti, kdyby si podělila i s ostatníma. Děkuju, to víš, jo. Prosím tě, tak ten porod probíhal, no zkrátka se stalo to, že jsem byla určitě adept na císařský řez, což už se potom nestihlo, takže Štěpík, můj teda první syn, bo náš, tak byl tam hodně přidušený, to znamená, že vlastně v jeden okamžik se muselo stát, že bude Štěpík venku, takže vlastně to miminko se v jeden okamžik muselo vytrhnout z toho pánevního dna. Takže si představíš, že to je docela tělíčko, ten otvor není úplně tak zase strašně velký, takže se to vlastně, vlastně velmi rychlým tahem vyndal ven. Ten porod byl traumatologický, tam potom následovaly ještě nějaké věci, ale že dopadlo to dobře, jsme v pořádku, což samozřejmě bylo to důležitý. Nicméně mě nikdo tenkrát neponaučil, nebo nepoučil, nebo on aspoň neseznámil s tím, co se možná bude dít potom, jo? Což vlastně bylo hrozně zásadní. Nebo možná i neřekl, hele, připrav se na to, že možný je, že se bude dít to, co se vlastně dělo. Takže já jsem šla domů, spokojená, že jsme to přežili, že je všechno v pořádku a vlastně zhruba tak po
půl roce, možná tři čtvrtě, jsem začala cítit obrovský jako bolesti zad, obrovský pocit tahu v podbříšku, jako by to táhlo všechno se dolů. Já jsem pořád nevěděla, co, pořád jsem to přikládala k tomu, že vlastně to takhle má být, že to k tomu patří. A oni mi to vlastně i v té porodnici řekli. To je dobrý, ono se to nějak dá dokupy, jo? To byla vlastně jediná informace, s kterou jsem tenkrát odešla. No a ono se nic dokupy nedávalo, naopak se to zhoršovalo. Já měla i obrovský pocit jakoby otevřenosti, jako kdyby mi dole prostě chyběl kus nějakého otvoru. Já to ani nedokážu popsat, jo? Ale prostě většinou se žena cítí taková zavřená, uzavřená a já jsem měla pocit, že mi všechno vypadne. Já jsem vlastně i podvědomě stála neustále se skříženýma nohama, protože to byl jediný pocit jakoby nějakého uzavření, jo, nějakého pocit podpory vlastně toho, co tam chybilo. No a tak jsem šla vlastně a taky, jo, já si myslím, že mi měli říct, helejte, nesmíte nosit těžké věci, dát na sebe pozor, bude, nebo to vlastně pánevní dno dostalo opravdu strašně, strašný záhul. Mě vlastně šili 45 minut, si to představ, 45 minut tam někde ležíš. A, no, ale to je vlastně to, co to poranění vlastně toho pánevního dna, jo, tam ta specifikace opravdu byla na snadě, aby mi řekli, jak se jak vlastně se k tomu zachovat posléze a co mě čeká. No, takže když jsem šla potom na kontrolu, tak samozřejmě přišla prostě ta diagnóza, ten verdikt, bylo to, to pánevní dno bylo hodně potrhaný, vlastně byl, ten tonus byl strašně mizivej toho pánevního dna a vlastně tam došlo k sestupu. No, takže jsem o tom jeden čas vlastně i cítila tu dělohu hodně dole v tom děložním hrdle. Je to pocit, jako kdybyste tam měli pořád tampon, něco tam prostě je dole, co tam nemá být. A ona mi vlastně tenkrát, má gynekoložka řekla, že je možný, že už že možná to druhý těhotenství bude problematický, že to je hodně dole a ať dělám, co dělám. Tak nějak něco s tím udělej, teď přece cvičíš. Takže já jsem odešla s tím, že přece cvičím pilates, takže já to dám dokupy. Jasně, svaly, vcucněte špagetku, vtahněte, už ani nevím, co jsem všechno rozdávala tenkrát za pokyny. Ty naučený pokyny, jo, protože jsem cvičila ženy, které, nebo já byla zdravá tenkrát a myslela jsem si, že taky cvičím, nebo učím ženy, které jsou taky zdravé. Už samozřejmě ten první porod nejlutipé rozšíří, nebo tadyhle ta zkušenost, ty obzory, to tak vždycky nemusí být. A nic nezabíralo. Prostě nic, žádný vcucávání špagetky, žádný stahování čehokoliv, prostě nic. Vlastně, když jsem šla k pár lidem na fyzioterapii, tak řekli, no hele, prostě musíš to tam aktivovat. Já říkám, no ale jak? Jak to tam mám teda aktivovat? Kde jsou ty svaly? Jak tam teda jako jsou poskládaný? A vlastně jediný, co jsem byla z toho pilates naučená, byly ty svírače. A to je vlastně to, co mě tak jako dráždí dneska po těch letech, kdy vidím tady někdy prostě různý videa a instruktáže žen, kdy učí druhé ženy aktivovat pánevní dno. A já vidím, že evidentně cvičí jenom ty svírače. A to prostě se vlastně nikdy nemůže povést. Jo, tam vlastně nikdy prostě to pánevní dno neposílíš tak, jak potřebujeme. Takže jsem pídila, pátrala jsem, kdo mi teda pomůže, kdo mi pomůže. A já vždycky říkám, že osud tomu chtěl a já opravdu jsem potkala tuhletu Renatu Sahany a ona byla, nebo je pořád, je fyzioterapeutka a nejenom ona nabídla tuhletu metodu, tu 3x3, proč 3x3, jo, to mě právě na tom vlastně strašně bavilo. Ta komplexnost, že ona opravdu tam propojila prostě to fyzické tělo, tu psychosomatiku a tu energii. Jo, že ona ještě ty těla, vlastně to byla ta první trojka a ta druhá trojka, že ona to tělo rozdělila na ty 3 patra, což se patro nohy, pánve a krku a všechno zjistí, že se navzájem prostě prolíná, že to je jeden prostě celek, že ona vlastně poprvé jsem z úst někoho slyšela, že žena je taky plná emocí, že nejsme jenom tělo, že jsme prostě navzájem, je to všechno propojené, je to prostě spojená nádoba. A já jsem poprvé udělala to, wow, konečně to prostě tady někdo uchopil, pochopil, konečně je ten prostě pohled jako celistvější, no. Takže to mě na tom bavilo, ale musím říct, že vlastně ta cesta k tomu byla pro mě trošku delší, jo. Já jsem byla taková ta klasická pilateska, takže já jsem tam přišla a říkám, trošku jako ty, rozumíš, hlavně ať se to všechno hejbe, ať se hejbe, ať prostě cvičíme. Takže když jsem tam přišla, tak ona mi to všechno říkala, já jsem udělala wow. Ale stejně jsem si tam chtěla přijít jenom pro ty svaly. Takže já jsem tam seležila, ona teď mě Renata vedla a teď ty svaly a ono mi to nefungovalo.
A strašně dlouho to nefungovalo. A ta Renča vlastně mě tam jemně vedla k tomu, že prostě se musím podívat do těch svých emocí. Že já to stejně neobejdu, že bez toho se ty svaly neprobudějí. Jo, a mě to tenkrát přišlo příliš imaginárně a říkám, aha, takže se tady nebudou probouzet nějaký svaly, když přece já umím ovládat svaly. A tenkrát vlastně tam trošku narážím na to, že tam vlastně bylo velký trauma pro to moje pánevní dno a bylo velmi na snadě ho nejdřív vyřešit. Takže já vlastně, abych se dostala do těch svých svalů, tak jsem nejdřív potřebovala vlastně zpracovat tuhle tu emoční záležitost, která vlastně vedla k tomu, že já jsem se od toho svého pánevního vlastně dna disociovala, odstřihla. Jo, to trauma pro mě bylo v tu chvíli tak velký, že já jsem prostě se odpojila od své pánve a myslela jsem si, že mi svaly budou fungovat i bez toho, což se nedělo. Takže jsem tenkrát běžela za Tereskou Kramerovou, moc jí zdravím, jestli se na nás kouká, a pracovali jsme to, já jsem to pochopila, což bylo krásný. A bylo to opravdu, jako kdyby se nenou ty dveře do té pánve otevřely. Jo, najednou stačilo vlastně v úvozovkách, jo, tak málo, ale ženy tam často přijdou a já jsem byla taky taková, jo, přijdou a chtějí jenom cvičit ty svaly. A já se jim pomalinku snažím říct, že vlastně je to komplexní, je to, že potřeba se zkrátka podívat i možná někdy trošku hloubš a dál, než jenom do těch svalů. Ale jenom chci ještě říct, že mě se ženy často ptají, no a za jak dlouho to bude, za jak dlouho mi to tam bude fungovat, za jak dlouho já ty svaly objevím, což je samozřejmě strašně individuální. Ale pro mě to bylo zhruba za, bych řekla, tak půl roku. A ve chvíli, kdy jsem ty svaly objevila, kdy najednou zjistí, že opravdu tam dole je nějaký mechanismus, který ti může sloužit, že se to všechno, co bylo spadlý dole, zase nenou vrátilo nahoru, jo. Já jsem si kvůli tomu došla tenkrát i na magnetickou rezonanci, nebo třeba ten důkaz, takže jsem tam šla a oni udělali opravdu zase takový to wow. Říkají, tak to je dobrý, tady prostě vypadá úplně všechno v pořádku. A v tu chvíli já jsem si řekla, tak, tohle musí vidět všechny ženy. To prostě je strašně důležitý. Jsem se tady sama pasovala na propagátorku téhle metody a Renča už mě zná, Renče Sahany, takže já jsem takový věčný nadšenec a vždycky říkám, Renat, to musíme všem říct, to je tak boží, na tohle má prostě přece každá žena právo to vědět, znát, umět. Dokonce si říkám, že je strašná vlastně škoda, že my to, že se to neučíme už třeba na těch základních školách. Už jenom tohleto jako vědomí, opravdu samozřejmě každá dekáda toho života potřebuje samozřejmě jiný zacházení s tím pánevním dnem, to je v pořádku, ale to vědomí už rovnou, že my vlastně čekáme až na to, že se stane prostě nějaký sek v tom životě, kdy to budeme potřebovat, jo. A bylo by krásný už to mít třeba jenom jako prevenci. To by bylo, to je vlastně jako cílem té školy pánevního dna, prostě udělat takovou osvětu, prevenci, aby vlastně ženy to vnímaly už dřív, než to bylo potřeba. Tam potom by vlastně ve finále už to ani nemuselo všeobecně zajít ženský, tak dále. Jako všeobecně ženský tělo a ženský, jako přesně ty ženský rysy, protože ono je to, jak to říkáš, je to dost propojený, no. Je to strašně propojený. A to je prostě na tomto krásný. Takže jsem se tady prostě pasovala, všem to řeknu, všichni to budou vědět. Tak super. Jsem ráda, že nám to tady říkáš a sdílíš pro ty, který to zajímá. A ten příběh na začátku byl drsnej, ale dal to má happy end a druhý porod už byl v pohodě, veď? Hele, právě ano. Tam byl ten obrovský, jako to, ten obrovský rozdíl. Opravdu toho, já vím, že už je to takový tady zprofanovaný a někdo už to bere jako kliše, ale opravdu tam bylo daný to vědomí. Prostě v té pánvi já jsem si to celý odřídila, oddýchala, prostě nejenom jsem věděla, co moje pánevní dno je schopné udělat. Byla tam samozřejmě i mnohem větší důvěra v sebe, jo, tam ty témata samozřejmě těch porodů jsou hlubší, ale pro mě to znamenalo prostě obrovský pokrok. No, takže tady se mě ženy, no, tak možná to je ta otázka, o které jsme se bavili, tak to ještě když tak na konci. No, ne, já se chci jenom jako vrátit tady k tomu, k té propojce s těma emocema a s tou pánví, že mě třeba to přijde jako hodně důležitá práce přesně u toho porodu, umět se na tu pánev naladit a umět to pánevní dno otevřít, mm-hmm. pro,
protože to děje, ale i vlastně otevřít se tomu plynutí a tý jako ženský energii, protože já třeba ten zásek, víš to a ví to i ostatní ženy, kterým to sdílím, mám na trochu jiný rovině. Je super, jako že jsme po tom, co nás to vyškolilo na různých rovinách, že to jako sdílíme světu, ale já jsem zase tam měla to nepřijetí té ženskosti a těch ženských emocí a těch svých stínů a to se na mě prostě jak obrovský balvan vyvalilo po tom porodu a já mám právě pocit, že to krásně popisuje, že vlastně ten porod je taková transformační brána pro nás ženy, kde se vždycky ukáže něco, co prostě si potřebujeme v tu chvíli jako uvolnit a každý to má úplně jinak. Já jsem tam měla obrovskou tady ten tlak jako na dokonalost a na ten výkon a na ten mužský svět a nastavení. A ty do jistý míry taky, jenom fyzicky. Jenom to bylo v tom jako vysvalovaném pánevním dnu. Takže mně přijde úplně fantastický, jak je to propojený. Takže tvůj příběh jsme probrali. Prosím tě, teďkon, jaký to má vliv, to pánevní dno, stažený nebo uvolněný na naší jako psychiku. Ty jsi říkala, ty jsi měla i nějaký jako fyzický projevy, si pamatuju, že jsi říkala jako hodně, že jsi se třeba přičurávala, když to takhle řeknu. Já třeba tady to jsem nezažila, takže pro mě vlastně to, co jsi popisovala, je dost jako wow, i tohle se může dít, to je fakt mazec. A věřím, že tím projde spoustu žen. Takže mně přijde důležitý, že jednak popisuješ tu jako vnitřní práci, podívat se na to, co ta situace, co se děje vlastně ve mně, co jako mi to odkryvá. A za druhý, jak s tím jako pracovat fyzicky. Tak jak ty to vnímáš, že to je propojený, ta pánevní dno a ta naše psychika? No, samozřejmě, to je obrovský. Marti, seš tam? To se kastovit a zmizila jsem. Se tady na tebe zafixovala, ty si pryč. Tak jo, prostě, pokračuji. Jasně, samozřejmě. To víš, že je to propojený. Jsou to, ta psychosomatika už je absolutní fenomén, to všichni víme, už to tady prostě všichni znají, jak moc nás emoce ovlivňují. A tady vlastně u toho pánevního dna je strašně zajímavý, jak ono samozřejmě každý sval, potažmo samozřejmě to pánevní dno, ty emoce v sobě střádá. Jo, je to tak, prostě po dobu už našeho početí od té doby, co jsme byli miminka, holčičky, ale ono někdy by to šlo dál ještě jako přes generace, ale když bychom začali takhle jednoduše, tak samozřejmě to pánevní dno si všechno pamatuje. Ale my máme tu skvělou jako schopnost samozřejmě ty věci vyseparovat, že nechceme, kolikrát ty věci, které si naše pánevní dno pamatuje, nejsou prostě úplně ideální a ne vždycky jsou. Ne vždycky jsou prostě hezký, nebo jak to říct, nebo příjemný a nechceme ani připustit, že se třeba kdy vůbec mohly stát. Takže, ale to pánevní dno, je to v něm uložený. Ono si to prostě pamatuje. Jo? Takže samozřejmě ve chvíli, kdy s ním začneme nějak pracovat, nějak ho probouzet, aktivovat, volat do něj, což já strašně ráda dělám tuhletu metodu, tenhle ten způsob, to si když tak potom ještě řekneme, tak se ty emoce začnou uvolňovat, jo, začnou samozřejmě se ohlašovat a tak dále, ale to už je potom samozřejmě na práci nějakého terapeuta, který vás případně tím provede. Nicméně jenom chci říct, že vlastně to pánevní dno umí neuvěřitelně vlastně na ten stres nebo na to trauma reagovat, jo. Ono vlastně ve chvíli, to jsem třeba měla já po tom porodu, což mývají ženy často, jsou taky tři, jako říkáme tomu, tři obrané reakce na ten stres nebo na to trauma. A ta jedna je ta disociace, jo, což bývá strašně často. To je to odstřižení se. To je vlastně, kdy opravdu mezi když bychom to měli říct, mezi tou hlavou a tím svalem prostě probíhají nějaké dráhy, prostě odstředivé, dostředivé, to nevadí, to je spíš taková fyzická rovina. Ale vlastně ve chvíli, kdy se nám tam stane nějaký trauma, nějaký trápení, nějaký šok třeba, zkrátka nějaká věc, která už byla za hranici našeho prostě nějakého příjemného chápání nebo přijetí, tak se od toho odstřihnem. Jo, to se děje vlastně, že nám strašně často, že mi přijdou a řeknou, ale já jsem třeba nerodila, jsem mladá, prostě nemám žádný trápení a stejně to svoje pánevní dno necítím. Já vlastně vůbec nevím, kde tu pánev mám.
A vlastně na základě potom nějakého takového cvičení a zkoumání zjistíme, že tam prostě žena prožila nějaký druh toho traumatu a od toho pánevního dna se opravdu odstřihla. Takže na nás vlastně je se tam znova pomaličku vlastně dostávat, proťapkávat si vlastně ty dráhy do toho, pomalinku ho začít jako objevovat. To jsem byla já taky, jo. Ten porod byl tak traumatický, tak dramatický, že jsem se radši o to odstřihla a už jsem se nechtěla do té pánve znova dívat. Jo, myslela jsem si, že si přijdu zacvičit svaly a je prostě to v pohodě. A vidíš, stejně jsem musela. Jo, aby jsem se vůbec jako zase spojila s těma svalama, tak jsem musela prostě se znova podívat prostě do toho trápení. Ale, takže to je vlastně disociace. To je jedna z věcí, jak to pánevní dno na to trauma zareaguje. A to druhý je třeba ten kolaps. To je kolaps, kdy teď jsem tam taky měla paní na individuální hodinu, přišla a neřekla mi, že byla po autonehodě, bylo to docela takový intenzivní a měla úplně prostě opravdu propadlé, absolutně bez jakéhokoliv tonusu, to pánevní dno. A vlastně, když jsme si potom dlouze povídali, tak říkala, jo, že zažila vlastně tu autonehodu, že to byl strašný šok, všechno bylo v pořádku, ale ten šok, její pánevní dno na to reagovalo vlastně absolutním kolapsem, úplným prostě propadnutím, ty svaly byly naprosto vlastně nefunkční, jo. Samozřejmě zase ten šok, to trauma může být jakýhokoliv charakteru, jo. Samozřejmě každý máme to prožívání a cítění jako jiný, ale i je tohle jeden ze způsobů, jak se vlastně to tam může projevit v tom pánevním dnu, jo. Kolaps prostě, nemám ty svaly, nefungují mi, vůbec nevím, kde jsou. A nebo ale naopak. To je zajímavý, že, promiň, že ti do toho skočím, že ty to i jako popisuješ, že spousta lidí, právě jak jsme i ženy, jako hodně to mužským nastavení, že vlastně je ta varianta, že budu makat a ono se to tělo nějak jako spraví a uděje a vlastně se nic jako neděje, protože my se nechceme nahlídnout jako a nechceme nahlídnout do toho jádra, do toho, co se tam děje, do toho jádra problému. A sama to taky okolo sebe vnímám, že mají lidi pocit, že když si jakoby obnálepkujou růžově ten svět kolem sebe a dělají jako, že se nic neděje, protože nechtějí, protože to jako hrozně bolí. A že vlastně proč by to dělali, si připouštěli něco a šli do toho tématu. Ale vlastně ve finále tady to vede k té svobodě, ať už jste na té fyzické rovině nebo na té psychické rovině, že jo, že vlastně to možná v někom může vyvolávat strach, ale je to jediná cesta, která vede do opravdovému osvobození. No, ano, určitě. A je to, my ženy se vlastně strašně jako bojíme, že jo, nebo já jsem se taky bála se do toho podívat, ježiš, já budu brečet, já budu pak smutná, prostě to mě bude trápit, já znova se dostanu prostě do toho traumatu a bude to zase jako dřív, ale ono vlastně to potom stejně před sebou valíš. Stejně to tam někde je schovaný a stejně to prostě vlastně se nedá obejít, prostě je to někdy lepší to do toho rovnou ťuknout a ono někdy zjistí, že vlastně to není zase takový tak těžký, že je lepší prostě rovnou s tím začít prostě pracovat a pojmenovat a uchopit a vlastně tím ty věci dát rychleji do oběhu. A když ale potom si člověk dovolí viď, ty emoce jako prožívat a neskovávat se prostě na záchodě, když brečím nebo něco. Já nebudu brečet, já ne, já jsem prostě silná, já nebrečím. Přesně. Jo. Přitom každýho jsem dřív vyzývala, jen si poplakej, to je v pořádku, jo. Ale vlastně sama jsem si to nedokázala vůbec dovolit, no. Až teda tadyhle ta metra mi ukázala, jak je to osvobozující. No. Tam vlastně spoustu žen... No a ty jsi mluvila teda o tom volným pánevním dnu, teďko, nebo o tom propadlým. A já třeba vnímám, když vedu těhotenskou jogu, tak hodně ženy vedu jako pozorností do té pánve, protože my jsme hodně v hlavě pozorností, jako všichni. Takže ve chvíli, kdy začnu jako vnímat svoji pánev jako žena, tak haleluja. Ale že třeba při každý jako změně polohy, a my jsme se o tom i bavili, já úplně vnímám, jak se ta pánev zase jako stáhla a říkám si vlastně, hele, to je zajímavý, to může být vlastně místo, na který to moje tělo reaguje a ukazuje mi, že jsem ve stresu, že to takhle jako stáhnu prostě po mně ramena, že jo, záda a tak dále. A měla jsem tady i k tomu dotaz, co když ho má někdo jako úplně stažený v tom smyslu, že třeba zažívá bolestivou menstruaci, bolesti beder,
nebo celkově prostě ta pánev je jako hodně stažená. To spolu hodně souvisí a můžeš nám k tomu nějak víc říct? To víš jo, to je vlastně, tomu bychom se hnedka dostali, to je vlastně ta třetí obraná reakce, třeba zrovna na ten stres, taky trauma, cokoliv, nastavení nějaký svůj, jak ty říkáš, na ten výkon, je to, můžou to být prostě sportovkyně, workoholičky a tak dále, může samozřejmě tam být i nějaký prostě nějaké trauma, které se tam odehrálo a to pánevní dno na to přesně, jak říkáš, reaguje tím stažením. Ono se prostě vytáhne nahoru, jo, je to úplně, a vlastně tam vznikají přesně ve chvíli, kdy je to pánevní dno stažený, tak když si to jenom představíš, tak ta mistička si tam tak jakoby je se sebou a ve chvíli, kdy se stáhne, tak ona hrozně vyjede nahoru. A ty orgány, když je jim tak jako tam v pohodě a je jim tam fajn a něco je tam takhle stlačí, tak samozřejmě to potom způsobuje všechny tyhle ty věci, které říkáš, že to ta bolestivá menstruace, jo, tam vůbec vlastně nemají ty orgány prostor. Dokonce to může až čeče vést vlastně k poruše vlastně početí, jo, kolikrát vlastně ženy přijdou, že nemůžou přijít do jiného stavu a vlastně může to být tímhletím extrémním vlastně stažením toho pánevního dna. A zase, co je stažený, to neproudí, tam není vlastně ta... neproudí tam krev, lymfa, není tam ten život, je to stažený, jo, je to potom vlastně škoda, ale s tímhle se dá hezky pracovat, tam, když ženy přijdou, tak opravdu je to hezká práce s nima, tam práce s teplem a s uvolněním a s takovým prostě, takový způsob na to je. Takže tím když se dá... Když to vlastně vrátíme na ty porody, viď? Tak když ano, se dole stáhnu a neuvolním, tak ten život, jako se, tak to dítě se nezrodí. Tak, a nebo prožívám obrovskou bolest, takže ta práce ano. S tím uvolňováním pánevního dna je prostě asi alfa omega. Určitě. No, tak víš, jo. Uvolnění se porodu i životu, viď? Ale zase je to hrozně jako, samozřejmě tam má obrovskou spojitost s tou hlavou, jo, je to opravdu, jako že někdo řekne, já mám rovnou stažený, jako já jsem ta žena, která má rovnou stažené pánevní dno a teď jsem měla právě klientku, která přišla, já budu o tom psát teď jeden článek a ta opravdu přišla a řekla, hejte se, jako, já bych opravdu potřebovala to dát jako dokupy, hned. A já rozumím. A byla opravdu, jako jsem cítila, jak strašně spěchá, jak je v napětí, jak vlastně ani nevnímá, kde zrovna je, co zrovna budeme dělat a jenom potřebovala tam tu rychlost. Rychle to dát dokupy. A to mi bylo jasný, že to pánevní dno je extrémně stažený, že potřebuje opečovat, že opravdu ona potřebuje sebe samu opravdu stáhnout dolů. Mně se to říká, jo, já taky strašně spěchám, to ten, kdo mě zná, tak ví, jak extrémně umím pospíšilovat neustále někam a vyprodukovávat velmi rychle v krátkém okamžiku příliš mnoho slov. Ale tohle byl takový pro mě ještě extrémněji vybičovaný případ a samozřejmě to nešlo, jo, takže já jsem paní poru se snažila vyklidnit a vést jí do té pánve a už i to pro ní bylo vlastně docela těžký, jo, by zastavit tu hlavu, zastavit ty myšlenky, dopřát si i ten klid, to ticho na chvilku opravdu jenom jako spočinout, tak to je tak jako případ opravdu extrémně staženého pánevního dna, ale spolu s paní spolupracujeme, věřím tomu, že to se dovede ke zdárnému konci. Takže taky se mě mnohle někdo ptal, klientka na kurzu, jestli je lepší stažený nebo uvolněný pánevní dno, to nedokážu říct, samozřejmě jsou to... Obě polarity jsou v té nezdravé rovině, no. Prostě samozřejmě ideální je, když to pánevní dno je prostě, vám slouží, máte ho pod kontrolou, je pružný, jo, že taky spoustu žen mi přijde a že ho tam chce vlastně vyposilovat. Já říkám, a to taky není cesta, jo, není důležitý ho mít vyposilovaný. To jsem taky takhle samozřejmě smýšlela na začátku, jo, tím pilates mozkem, jasně, potřebuji to vyposilovat. Mít tam vymakaný sval, ale ten taky nebude sloužit. Ten vymakaný pak vlastně stuhne, zase se to dostane do té druhé polarity, jo, bude nejen potom možná extrémně stažený, z úplně uvolněného do extrémně staženého, takže opravdu my vždycky učíme, nebo vlastně Renata Sahany nás učí, aby jsme to učili těm klientkám říct, že důležité je mít ho pružný, jako trampolínku, tenhle ten princip, nahoru, dolů, přesně tak, jak potřebujeme. No. Mně přijde prostě v téhle době tady v tom, co sdílíme a co se snažím, jaký témata jako ženský, že tam vlastně je tady to plynutí a to zpomalení, nejenom v těhotenství, ale i potom po porodu. A tak známe se za tu dobu, teda co se známe, jsem se i já taky jako změnila, ale taky jsem prostě neskutečný messerschmitt a
Jako taky toho, a pořád si říká Marti, zpomal, minimalizuj prostě, nemusíš toho udělat tolik. A vlastně, když zpomalím, a my se teďko na mindfulness škole učíme, že je dobrý pro ženy mít tu pozornost v těle jinde, jako všeobecně v těle, ale i třeba právě se ladit na tu pánev a pak najednou z té pánve vlastně přicházejí nějaké jako řešení situací, které by nás nikdy hlavou nenapadly. Nebo třeba, když se zaměřím jako na dech, na srdce a takhle, takže to já se snažím jako předávat, nebo i tohle to předáváme vlastně jako součást těch workshopů Wim Hof metody, že to tělo je tak moudrý a někdo si řekne prostě, já se tady nebudu hladit na vagínu, protože v tom mužský nastaveném světě je to prostě totálně. A tak jasně, že ne, tak třeba nadech prostě, to je v pohodě. A ono to tělo, když mu začneme naslouchat, tak přesně nám začne říkat, co potřebuje, co a jak. Je to pro mě úplně geniální. A zpomalení je součástí toho našeho ženského, jako ty ženské cesty teďko k tomu, aby jsme byli spokojení. Ano, ty ženské energie. No, určitě no, je to. Tam vlastně to pánevní dno, ta Renča, co vymyslela tuhle metodu, tak ona tomu říká krásně, že to je náš nejcitlivější ženský barometr, že opravdu ve chvíli, kdy jsi připravená naslouchat, tak ty odpovědi prostě dostaneš. A je to pravda. A taky mi to trvalo v tom mým mužským jako mozku. Se, a jako vůbec si představit, že mám někde nějaké odpovědi v mé pánvi. Jo, jako otevřít se vlastně tomu, tomuhle tomu způsobu bylo jako těžký, ale už je to strašně let. Teď vidím, jak prostě je to vlastně ta cesta krásná, jak je jako, nechci říct jednoduchá, ale jaký máme vlastně všichni máme po ruce a spoustu žen se přesně jak říká, že jo, říká, ne, to je pro mě divný, to ne, já nebudu volat do nějaký pánve, podívejte se, to je jako strašně imaginární pro mě volat do nějaký pánve, ale já vždycky říkám, ale bez toho to opravdu vlastně bude půlka práce a je to strašná škoda, protože tam pro vás jako, tam čeká opravdu květina, která pomalu rozkvétá. Já vím, že to zní pro někoho mnohdy jako strašně literárně a jak říkám, imaginárně, ale já si totiž pamatuju ten začátek, co se stalo, jo, když jsem to začala cvičit, tu metodu, tak krom toho, že se samozřejmě rozproudí krásně ta sexuální energie, to teda musím říct, že je velký benefit téhle metody. A tomu jsem si chtěla teď ještě dostat, jsi mi to připomněla, tak to, no. Tak opravdu se stane. A zase je to takový často jako klišoidní. Já vím, že často lidi říkají, jo, to už tady někde bylo. Ale já to fakt zažila na vlastní kůži, kdy najednou se to tělo spojí. Najednou seš prostě celek. Mezi hlavou a tím spodkem, jak velmi ženy často říkají, tam dole, ten můj spodek, jo, kdy už bude aktivní ten můj spodek, tak zkrátka mezi tou hlavou a prostě tou pánví se to propojí. Najednou seš, jako kdyby si otevřela prostě v okno v tmavém baráku, najednou se ti tam jako rozsvítí, najednou děláš, jo, aha, tak ono je to vlastně takhle. A je to prostě boží. Jako opravdu v tomhle právě, že vlastně to moje nadšení pro tu metodu vůbec jako neutichá. Naopak, kdykoliv někde jsem, tak prostě, a to je taky docela zajímavý sledovat, že když se mě někdo přijde zeptat, řek, jako co dělám za práci a já řeknu, že školím to pánevní dno, tak všichni jako muži udělají a ženy a přijdou za chviličku. Jo. Vždycky nastane takový to zvláštní ticho a já, aha, takže nic. A za chviličku přijdou většinou ženy a jo, no to je zajímavý, já bych to právě potřebovala. A vlastně ten moment, kdy mi to říkají, že by to potřebují, tak já vždycky říkám, já vím, protože to vlastně potřebujeme každá a je to v pořádku a je v pořádku si o to říct a hledat to a pátrat po těch svalech, po sobě, po těch emocích v té pánvi. Je to vlastně normální a přirozený. No, takže to mě vlastně taky trošku baví, tady vždycky říznout do té společnosti a říct já a dokonce to je jako já dělám to pánevní dno, dobrý den, dokonce jsem si to dala i na auto, což můj muž je vždycky, když si ho vezme, tak je z toho celý opocenej, protože říká, takže já jedu v autě, kde je napsáno pánevní dno, tak říká, že občas zažívá takový zvláštní samozřejmě momenty s muži, kteří ho přijde do udělají, aha, jo, on je tam chlapec. A záviděj, prostě pochopitelně, protože máš pánevní dno jako trampolínku. No já doufám. No. Ale mně přijde vlastně super, jak o tom povídáš, že
A to sleduju třeba i na Wim Hof metodě, kterou školíme zase my a která nás jako nadchla a vypadá to, že to je jako hustý, hustý a že se děje to, že vlastně přes to hustý, hustý prostě budu si tady něco dokazovat a přes ten výkon se děje tohleto stejný, že to prolomí ty krusty a člověk prostě začne jakoby být takový jemnější a zejména ženy prostě citlivější a tak a to je prostě nádhera, tady ten jako průlom, to je prostě, to je ten život v nejkrásnějších barvách. Jo, jo, a je to i strašně krásný to vidět na konci toho kurzu, nebo třeba toho jednodenního semináře, kdy ty ženy odcházejí úplně jako, že opravdu. Objevila prostě nový prostor. No. Lidi bych chtěla ještě dodat, promiň Miško, že mně to právě přijde super v tom směru, s tím jako pracovat, protože třeba ten porod, přiznejme si, je pro nás jako velká transformace pro ženy, ale v tom životě mužů se už zas tak nic takového neděje. A teď třeba já okolo sebe mám x žen, kteří říkají, jo, ty se máš, ale ten tvůj muž, on se jako vyvíjí a takhle. A vlastně mně přijde, že tady ta práce s čímkoliv, co dělají ženy a třeba ta práce s tím svým pánevním dnem a poznáváním, a to říkám i ze své zkušenosti, je vlastně skvělá v tom, že já poznám, co se tam děje, uvolním to a ve chvíli, kdy uvolním to pánevní dno, tak a začnu se ladit na to svoje tělo, tak i ty orgazmy a i ta intimita je prostě jiná. A teďko spoustu lidem se děje to, že prostě to jako vyprahne ten vztah, nebo že nevědí, jak navázat po tom porodu, nebo takhle. A tím, že ta žena tady zatím jde a třeba si řekne, tak já chci mít ty krásný orgazmy, i když už jsme spolu prostě, já nevím, 10-20 let, nevím, tak ten muž, no, aby se nepřidal, teď to je přece pro něj jako obrovský benefit, že jo, když tohle to doma jako může s tou ženou prožívat. A vlastně skrze to, on se začne taky měnit, skrze tady tu vzájemnou jako intimitu, skrze ten impuls té ženy. Ano, to je ano, skrze to vzmílení toho. Já dokonce čeká mi tady pes, omlouvám se. On chce pustit ven. Já jenom chci říct, že vlastně velmi často ženy, samozřejmě ze začátku, objevit ty svaly je docela náročný. Je to taková opravdu titěrná, droboučká práce, když pomalinkýma krokama a velmi často, a já byla samozřejmě jedna z nich, jsem se ptala, no a jak poznám, že ty svaly cvičím správně, že tam se, a tady vlastně navazuju na to, co jsi teď říkala s tím mužem, tak já vždycky říkám a opakuju, že krásný feedback toho je váš muž, jo, že vlastně on vám může říct, jo, něco se tam děje, máš pravdu, nějaký svaly se tam hýbou. A je to vlastně takový krásný zase otevření jako dalšího navázání mezi nima toho tý novosti, tý jinakosti, zase otevření možná nový branky toho poznání. Takže je skvělý. A ženy se samozřejmě začnou cítit v tomhle mnohem sebevědoměji. Jo? Je tam... To je krásný. To je krásný, no, přesně. A ten vztah je proměněný těma dětma a může se posunout zase na nový level a nemusí si chlapík někde někoho hledat nebo jít od sebe, nebo prostě... Fakt, to je super, že tohle to sdílíš. No. Jo, že se i ta žena cítí vlastně v tom opravdu najednou jistější, protože přece jenom prostě po tom porodu nebo i zkrátka tím věkem se žena tak začne spíš víc jako schovávat, je to už to pro ní není tak líbivé, možná i vlastně chuť na tu intimitu není taková a musím teda říct, skoro se mi chce říct, se po to podepsat, že tou aktivací nebo tím zvýšeným vědomím v té pánvi se tohle úplně teda krásně jako dá do pochodu. Popravdu. Že i ženy, dokonce jsem měla jednu paní, mám teď tady o tom připravený jeden článek, trošku naťuknu, které bylo, myslím, 60 asi 3, byla na docházkovém kurzu u mě a když odcházela, tak opravdu úplně zářila, přestože na začátku přišla vlastně velmi taková jako nenápadná, příliš moc nic nezdílela a na konci vlastně přišla říct, že abych věděla, že ta metoda dělá teda i věci, po kterých úplně jako ona netoužila a já jsem nevěděla. A ona říká, já jsem zase začala vlastně toužit po té intimitě. Jo, že opravdu vlastně i v těch 65 letech, kdy ona už tuhle kapitolu dávno uzavřela, tak se to tam najednou prostě
ožilo, začalo to tam v té její pánvi zase rozkvétat, toužit opravdu po tom sexuálním nějakým prožitku a mně to přišlo prostě báječný. Já říkám, vidíte, to je prostě... To je krása. Jo, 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 tak to bylo takový opravdu, že ten život do té pánvy i v téhle rovině se tam může vrátit. Ale já chci vlastně říct, že to není jenom do pánve, protože my tím, jak se s tím spojíme, tak nám naroste energie, naroste nám kreativita a teď nemyslím jenom k tvoření dětí, jo, ale jako toho, co chceme tomu světu dát, spojení se sebou a vlastně takový to jako prosazení. A i myslím, že to je na těch ženách hodně znát, když jsou ve spojení s tou svojí pánví, s tou pánevní oblastí, protože jako kdyby zářej a vy vlastně nevíte proč a je v nich vidět taková ta přirozená sebedůvěra, ačkoliv nejsou dokonalí a uznejme jako kdo jsme, že jo. Takže tohle je pro mě jako ten side effect, který potom s tady tou prací nutně musí přijít. No nicméně, Miško, prosím tě, ty budeš asi víc o tady těch tématech mluvit ve své skupině. Já jsem tady dávala na tvůj Facebook odkaz, takže v rytmu pánevního dna Míša Pospíšilová. Určitě se Mišku najděte, má workshopy, kde se tady tomu věnuje a já se na to chystám, protože se chci nechat ujít další příležitost, když se můžeme vidět teď, když už máme konečně roli mateřský trošku jako odkroucenou. Tak už bude zase prostor na to. Ale ještě mám tady poslední dotaz, který zazněl. A to je, jak se připravit na porod, aby to pánevní dno na to bylo připravené. Já mám za sebou dva porody, kdy jsem se připravovala s epinou, nebo někdo tomu říká anibol. Nedám na to dopustit, přijde mi to fajn přesně takový to, protože ta naše hlava si nedovede představit jako ty vado, jak se to tam jako vejde a nepopraskám a tak. Ale jsou na to sporný názory, takže já za sebe to doporučuji. Mě to ohromně pomohlo, já nikdy neměla žádný jako nástřihy a všechny mý tři děti se zrodily neporušený Martě, nebo jak to říct. Takže super, ale třeba jsou i jiný cesty. Pardon, teď tady žeru svůj vlas. Třeba jsou uvadní cesty a poděl se s námi o ně, kdyby někdo si nechtěl prostě nafukovat balónek tam dole. Rozumím, tam dole. I ty jedna, ve své pánvi. Jsem mě načapala. Ne, prosím tě, jasně, tak na ten balónek existuje samozřejmě spousta názorů. Já bych asi neřekla vůbec... špatný, dobrý, vždycky říkám, každý ať si samozřejmě najde tu svou cestu. Měla jsem spoustu klientek, které používaly epino, jak se pořádně jmenuje, vždycky tomu říkám, nafukovací balonek. Epino nebo anibol, znám já, možná jsou i další značky. Tak a přesto vlastně ten porod nedopadl úplně dobře, zkrátka tam nastalo spoustu komplikací a nakonec to bylo císařským řezem a nějakýma ještě dalšíma komplikacema. Jo? Takže vždycky to samozřejmě, když bych to řekla asi takhle, když bych měla říct v té hlavě, věřím, emočně, že to možná může pomoct. Když se tak představím, tak vlastně ten můj první porod taky jsem měla strach, jak to tam bude, jak to budu cítit, ježiš, to bude bolet a jak bude asi velká ta hlavička. Takže věřím tomu, že možná v tomhle poli to může dát jakousi důvěru. Jo? Bude to asi takhle velký, asi takhle to bude probíhat. A možná i malinko důvěru v třeba to pánevní dno, že se takhle dokáže na takovouhle velikost otevřít. Jo, to bych asi v tomhle bych viděla možná plus. Ale co se týče toho pánevního dna, tak dneska po těch letech, co tu metodu školím, bych řekla, že to prostě není potřeba. Jo, přijde mi, že ta pánev v ten správný okamžik přesně ví, co má dělat, když jsme samozřejmě... v tom vědomí, když opravdu si důvěřujeme tomu procesu, co se bude dít a samozřejmě máme už možná malinko pod kontrolou nebo zvědomělé ty svaly pánevního dna, tak si myslím, že to zvládneme i bez toho balónku. No, tak to bych asi tak řekla. Ne, za balónek. Takže za mě to je teda, když by se někdo ptal, jako jak se připravovat, tak je to prostě ladit se na tu pánev a být v důvěře k tomu ženskému tělu a no.
Já bych, Martě, jenom ještě moc ráda vyzvedla knížku, kterou ty jsi mi kdysi doporučila, to je ten hypnoporod. A musím říct, že jsem si vlastně ten hypnoporod, vybrala jsem si z toho jenom věc, která mi tenkrát jako rezonovala s tím metodou 3x3, co dělám. A tak udělala jsem si z toho takovej jako svůj balíček a musím říct, že to bylo super. Jo, že, opravdu, že spoustu žen, hele, kdyby mi někdo u prvního porodu řekl, hele, musíš se ladit na svůj dech a musíš tomu důvěřovat, tak by mi to asi nestačilo. Jo, furt je to takový, jo. A co teda mám dělat a jak tomu mám důvěřovat a to jsou teda nějaký žvásty, já vlastně nevím, prostě nějak tam půjdu a bude to. Jo, takže musím říct, že ten hypnoporod je na to dobrý. Ta kniha je vlastně, ať zní třeba nějak ezotericky nebo může působit různě, tak je vlastně velmi praktická. Ty cvičení v tom mi přišly naprosto boží. A i pro ženy. A to je ten trénink. A to je ten trénink, jako ta vnitřní práce, která se vyplatí tomu věnovat čas. To je, pod to bych se mega podepsala. Já, když jsi zmínila tu knížku, tak pro mě byla ještě důležitá, protože každý porod můj byl nějaký a víc jsem se o tom teďko rozmluvila v podcastu na Spotify, Všímavé příběhy, takže tam se teďko dělím o ty porody. A ten můj třetí porod inspirovala velmi a ovlivnila nejenom Wim Hof metoda teda, která je skvělou přípravou právě taky za určitých podmínek teda, ale i kniha Orgazmický porod. A tím, že se to propojí vlastně s tím, že žena jako vnímá to svoje tělo a zapojí tam tu část, která souvisí s tím, jak to dítě vzniklo, tak ten prožitek je pak tak nádherný, a to do dneška nedokážu popsat slovy, jak nádherný a co jsem prožila u toho třetího porodu, ale jde to, není to prostě nějaký přesně klišé, jenom prolesaný, že tam někde to, ale jde opravdu prožít u porodu něco takového i skrz porod, který si spoustu lidí řekne, wow, to je jako šílený, bolí to a tak dále. Takže Orgazmický porod je kniha, kterou taky já velmi, velmi doporučuju. Otevřít se tomu, že to jde i jinak a že doopravdy můžeme jako ženy, ale i jako muži, to je jedno, prožívat skrz nepříjemné momenty, nevím jak, extázy, krásný, blažený pocity. To bych ještě chtěla doplnit, no, když o tom bavíme. Super. Tak jo, Myško, já ti moc, co? Pod to bych se taky podepsala. Že bych se pod to taky podepsala. Tak já jsem ráda, že jsme tady to všechno zmínili, že se toho tam vešlo hodně a moc ti děkuju za tvoje dnešní poprvé živě. A Marti, můžu ještě, jenom máme ještě minutku, zvládneme tam ještě rychle něco vcucnout? Řekni. Povídej, vcucni. Vcucnu, ale ne špagetku. Nejenom chci... Jenom ty jsi mi ještě psala, protože to mi přijde docela zajímavý, protože vím, že tě sledují hodně ženy, které téma porodu zajímá, tak jenom přece jenom bych ještě chtěla zmínit k té metodě 3x3, že se mě taky na to často ptají, jestli můžou cvičit metodu 3x3 v průběhu těhotenství. Jo? Tak já bych jenom k tomu rychle dodala, že v rámci zkoumání a zvědomování těch svalů, ano, jo, takových těch opravdu vhledů, ale aktivace jako taková, opravdu cvičit ty svaly, určitě ne. Jo, naopak vlastně v tom třetím trimestru se doporučuje úplně jenom vlastně spíš rozvolňovat, dýchat a přivádět tam vlastně, zkoušet to opravdu zrelaxovat hodně to pánevní, no, a připravit na průchod toho miminka. Tak to jenom takhle jsem ještě rychle chtěla dodat, jo, aby vlastně třeba maminky, které jsou teď, nebo ženy, které jsou teď těhotné, aby rychle neříkaly, jo, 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 tak to já jdu rychle začít cvičit tu metodu, aby to potom bylo snadné. Tak ne, jo, ty svalíky určitě už neaktivovat, ba naopak. Tak to jenom takhle na závěr. Bez vás, super. Tak jo, teď mi tak napadá, že bychom se v dalším videjku někdy mohli věnovat dechu, to by bylo docela zajímavý téma, ačkoliv brutálně nudný pro spoustu lidí, ale velmi, velmi, velmi nápomocný, nejenom pro život a porod, ale ano. I pro mateřství, přiznejme si. Ale teď už budeme končit. Na Myšku máte teda odkaz tady, v rytmu pánevníhodna.cz a Facebook taky v rytmu pánevníhodna Míša Pospíšilová. Tak jo, haleluja, děkuju moc krát za všechny, za všechny dílečky, takový ty, co se hezky pověšej na sociální sítě, i za ty nepěkný, protože to je všechno život. A já se budu těšit na tvůj workshop a určitě, jestli vás to zaujalo, tak se podívejte na stránky a doražte taky za Myškou, inspirovat se od ní a z té její vášně trošku načerpat. Děkuju moc. Mějte se krásně. Děkuju.
krásný zbytek dne. Ahoj, naschledanou. Taky, pa, ahoj.